Čus lidi, vítejte na servery Demeteus. Hrajeme tu spolu s Beltem. Někde je, nevím kde, a to je jedno. Vítejte na spavně. Ještě jsme ve výstavbě. Vypsu na Warpwip. Portál do Netheru. Portál do Endu. Toto mají být asi nějaké lampičky, co já vím. Toto jsou pravidla a také. Kdo chcete, tak si toto stopnite. A prečítajte si to. Jo. Nebo mně se to nechce čítat. Takže, no aspoň chvíli vám to postojím, tam všechno. Potom si to zastavíte. Tady toto, keď si chcete, tak si zastavíte a prečítajte. Tady toto si můžete zastavit a prečítat. IPčko potom bude v popiske. Takže tu máte adminu, majitelů. Hlavní majitel je UMF, jeho manželka je Berlína. Hlavní admin jsem předtím já byl, ale teraz je Kobe. No to je jedno. Tu máte Warpy. Vipka. Tu jsou Vipka. A toto je tuším doplácení a toto je Vip. Tu máte toto. Ježiš, je moc hodin. Tu je stromeček. Toto nevím. A toto postavil ten UMF s někým. Ale ten někým nevím, kdo je. Lebo já se tu nezajímám o této věci. Když se to načítá celé. No tu keď sa zaregistrujete, tak sa tu objevíte. A keď dáte lomitko spaven, tak vás to hodí tam dole. Čekám. To ještě ukážu tak z dálky. Nemůžu dávat speedy, lebo jsem iba extra vypko tu. Tak toto nějak si vypadá. Tak. Teraz vám můžu že spávam Warp doly. Tu můžete prodávat písek, jak si všimnete. Tu. Prodaj písek bitch. Pre neznalost pravidel nezodpovedá A tým, nic tu nestavať inak plán, kopať po vrstvách inak plán. Tu máte jen častý, můžete kouknout na moje věci. No. Tu. My UMF Star. Tu máte krumpač, lopatu a sekru. No je. Tu máte bitches. Tu máte UMFa. Bitches jsem potom říkal. Na toto. Na ty doly. Hej. To tam. Máte trolla. Dominiku, daj! Ale běžte dom. No toto. No toto. Právě já testa. Toto jsem stavěl já iba UMF si to přímo vlastnil, to odkoukajte. Kurně, black. Toto. Já tak kouknu nemůžeš. Kurva. Že jsem na lomitku. Vidíte. Kde jsme? Jaké desky ještě daríte?
A do rytia, kde sú? Dole. Vždycky to. No, tu máme peota. Konečne. Daj si dole vieci, more. Dole vieci. Choď tu na haty. To je zábava. Joj. Tu máte peota, vidíte. To nastavia, to som říkal. Tu máme slávneho čarnostája. Opa, čarnostája. To máme také sranda. Jak to vypadá farma? Vždycky je preplněná, to je jasné, abyste měli víc jedla. Toto jsem nastavil já, tu enchanting, toto se mi moc nelubí, nevím proč, ale to je jedno. A tady máte rebríky nahoře, tady si můžete koupit meč. Tuto stavěl nějaký týpek, tu máte nějaké pravidla, to stavěl Matevlek, dorobil UMF, no tu prostě zabijete, dáte jich na jednu ranu, to je jasné, jinak by to nebylo dobré. A tam hore jsou také pistony, něco, co oni na to stupnou a hodíš tohle, teda. Co je to mini shop? No, to máš taký malý shop. No. Že tam neprodávají skoro nic. Lol. Či do velkého shopu. Škrdé. Do velkého klasického shopu. Tak to vypadá normální shop a tady je ještě z bloku. A toto byl náš prvočký spaven. Ukazuju dálky. No, trochu divně to vypadá, mám těch štípeků, ale to je jedno. Tu je toto, to jsme měli na počest takého najlepšího buildera na této servery. A i toto nám postavil ten najlepší builder. On se volá John Belvo. A to, co jsem já stavil, to je enchanting. Hej. Nepomílte se. Tam jsou barby. Tady keď trochu dál. Uvidíme. Tak tu najdeme. Moje meče. Já jsem Creeper, Zombie, Steve, Zombie Pigman. A toto je má J. Tak jo nikdo nemá. Počkej, kde jsme? A toto je epická stavbička. Taký epický domeček. Tu je... tady býval UMF, takže tu... No tady byl taky barák. Tam byl UMF. A toto byla jeho... Buda pro jeho UMF psíka. Co vám ještě můžu tak ukázat? Skoro všechno z tohoto serveru. Já tu mám toliko baráků. Evil Sheep. Jasan. Všichni já jsou vždycky Evil Sheep. Tu jsou nějaké baráky, to nevím koho je. A tu mám farmičky, já tu mám domíček. Co mám ještě tak mášu? Jo, jo.
Hmm. Jo. No. No. To jsme se zase někam dobře dostali. Počkej ještě raz. Buď neslo, trafíš, alebo sapky zabiju. No, toto je barák, který nám stavili Janu. A si mi to nemá to jít. A toto je první barák, co jsme si tady postavili. Tady máme strašně málo věcí. To jsme začínali hodinku. Reálně, potom jsme se už rozpadli, tu máme enchanting a také. No tak. F5, tak. A ještě se vysvětšujem. Tak. Zatím čus a uvidíme se u dalšího videa. Čusák, busák. Williamská prdel, more. Koukaj na něj. Oh yeah. Má prdel, ale ne, čus.